Jo. Zdravíme Ivetku, zdravíme Aleše a zdravíme našeho dnešního vzácného hosta, pana doktora Vladimíra Železného, otce zakladatele. Já jsem vás vzpomínal jako otec zakladatel, tak jako s takovou nadsázkou. Ale jo, fórek. A počkej, jak fórek, to tak je, ne? Takže to je takový zprofanovaný v té naší lidi. Ale nechte toho, mně se to líbí. Dědeček zakladatel. Ale teď teda mi dochází, proč se Nova jmenuje Nova, když jste vyprávěl o tom, jak máte rád vesmír. Takže jste vycházeli právě z toho vlastně hvězdného jména. Tak to ale nebylo, jména. Že ne? Nebo jak? To bylo jinak. Konkurs. Jo. My jsme požádali diváky ještě dříve, než vlastně jsme pojmenovali tu televizi, jak by se měla jmenovat. A s nápadem Nova přišla slovenská divačka, která vyhrála nějakou cenu tenkrát. Pozor, v dolarech tehdy ještě, pozor, 94, to ještě bylo něco, byl s tím velikánský problém s Národní bankou, jak to vlastně proplatit a to dnes banalita. Jo. Ale tato vyhrála s Novou, protože Nova na rozdíl od, také bylo řečeno, víte co, nazveme to Supernova. Já jsem tehdy říkal, ne, astronomicky to je špatně, protože Supernova vybouchne jednou a končí. A končí. Nova je něco jiného. Nova vybouchne a může kdykoliv opakovaně znovu zasvítit a znovu zasvítit a znovu zasvítit. A proto to byla Nova. Takhle. A pamatujete si jiný názvy, které byly třeba v tom finálním výběru? Nepamatuju, ale přišlo několik stovek. Jo. Hmm. No jo, tak to víte, jako když to byly dolary, tak to se chtělo No. Nová motivace. Ne, je to dobrý název. Jo, zapamatovatelný. 30 let ověřenej, no. Jo, funguje to. Ono to splňovalo všechna marketingová kritéria. Mm-hmm. Bylo to krátké. Bylo tam O, A. Končilo to na A. Ženského rodu. Ta Nova. Aha. Viděl jsem to na Nově, bylo možné říct. Jo. Jsou televize, kdy to neřeknete, tuhle větu. Viděl jsem to na premiéře. Ano. Ne, to nejde. Uh-huh. Na Nově. Uh-huh. Kde to bylo? Na Nově. Jasně. No, čili splňovalo to tyhle elementárně. Já jsem se kdysi, když jsem nesměl psát, ani vystupovat, ani nic, tak jsem se živil reklamou. Psaním reklamních sloganů. A to je velmi náročný úkol a tam se člověk naučí přesně tohleto, co funguje, co nefunguje. Nova, na Nově. Já teďka právě přemýšlím, vy jste říkal, že stál jste za kamerou, dělal jste produkci, teďka víme, že jste dělal i marketing. Vy jste nemohl dělat nic jiného než ředitele televize vlastně. No, nepříjemného ředitele. Vraťme se před 30 lety. Ano. V 8 hodin nebo v 7:30 tenkrát začínaly zprávy? V 7 hodin začínaly? 7:30. Myslím. Myslím. Vy jste byli první, co to posunuli, ne? Ano, my jsme to posunuli, protože za prvé být první, kdo řekne, co se stalo, to je velmi podstatné. Dneska si to za druhé posunula. Za druhé jsme uchvátili ten zavržený název televizní noviny. Takže my jsme najednou celou tu starší generaci, která najednou se dívala na něco, co se jmenovalo denní zpravodajství nebo takové prapodivné názvy, najednou, hele, už zase televizní.
první celoplošná soukromá televizní stanice Nova dnes zahájila vysílání. Dobrý večer. Cítíte to napětí? To začínají první televizní noviny stanice Nova. Jsme konečně tady. Držte nám palce. Již 2,5 roku trvá válka o tento dům na Václavském náměstí. Dnes splála nebývalou silou. Teprve až bez problémů vyvezeme do Polska favority a vejce tam též, možná padnou poslední obchodní bariéry. Petr Husák, televize Nova. Chci se tě zeptat, prosím tě, Reji, budou už ty větry konečně studenější? Studenější, slabší. No, studenější za A. Nejenom, že nebudou studenější, ale hlavně ani nepolevej. Takže zítra nás čeká, no právě. No. Co ale když nás se vzpomeneš na loňský leden, na -20, -25, 27, tak zaplať pámu za 7 stupňů. Zaplať pámu. Ano, před 30 lety. Přesně před 30 lety. Ale to bylo zjevení, tohle to všechno. Aha. Najednou proti té kožené televizi, která tady byla pořád čím dál tím víc stejná, najednou přišlo něco, co bylo jiné, obyčejné a pro diváka. A když se to rozjelo, bylo to takové, jako jste chtěl, anebo ti lidé...
pod tlakem internetové kultury malilinko ho ztrácíme. Ale paralelně potřebujeme i tu novu, do které se zabudujeme, takhle pohodlně. Vememe Tatranku, uděláme cvak. Jo. A co jste to říkal za třetí? No, fotografie. Fotografie. Ale má to už moje... půl minutku. Už má čas kvapí. No vidíte, teď jste z toho ubral, ale... Fotografie je láska mého života. Fotím od 13 let a vydal jsem fotografickou velkou knihu. Tečka. Skvěle.